já jsem znejistil, říkal jsem si, asi mám někde chybu, to se většinou dělá, že když prostě vám vyjde něco mimořádně. Což je ale zajímavý, jako jo, že hned jako znejistíte a začínáte hledat chybu, protože je to zvláštní, <laughs> což ale, je dobrý, což ale, ale je super. Takhle, takhle to v epidemiologii má být, my máme k tomu určitý pravidla hry a ty se mají dodržovat a jedno z těch pravidel je přesně, jestliže vám výsledek nezapadá do obecnosti, do poznatků stávajících, tak pak samozřejmě se můžete mílit a je zapot Třebí, si být jistý. To znamená, potřeboval jsem další data a na konci prázdnin, někdy kolem srpna, začaly vycházet výsledky o ztrátě účinnosti nebo úbytku účinnosti toho stávajícího očkování. A tam už já jsem se vlastně do těchto poznatků Dnes už tedy můžeme říct, tedy pokud bych se držel těch publikovaných dat, tak A jsou to tady čerstvá data, které vyšly ve velmi prestižním časopise asi před dvěma dny. Tak můžeme říct, že tyto záněty jsou nezávislí na pohlaví, jsou nezávislí na věku, výjima věkové skupiny. A říkám to z hlavy, takže můžu se malinko mílit. 60-65, plus, pokud jsou starší, tak tyto záněty jsou v četnosti obvyklé. Nicméně u všech mladších ten výskyt je. Významně vyšší a bohužel nejdramatičtější výskyt je u chlapců do věku 18 let. Fakt. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale zase tím neříkám, že to znamená, že toto očkování nelze provádět a že by se děti neměly očkovat. Tady spíš jenom poukazuju na to, že nejsme ještě ve stádiu, kdy by třeba vůbec mohlo být zvažován povinný očkování dětí, tedy řekněme mladších 18 let. To bychom měli vyžadovat, aby se to říkalo tím způsobem, kterým to říkáte vy. Nebo zjistili jsme, nevěděli jsme, ale pokud se rozhodnete, měli byste přijmout totálně zodpovědnost za to, že tomu dítěti se to třeba může stát. Mně připadá vlastně jako alibismus, že někdo říká, nemůže se to stát to je vlastně jako... Ale vemte si, že uh, takový lidi, pokud něco takového tvrdí, alebo čemkoliv, tak zpravidla to, jsou to jejich neznalosti, neznalosti. Mm. Uh, protože každá mince má svůj ruku. A co mi asi nejvíc u toho vadí, je určitý nedostatek základního výzkumu. Tam se nabízí celá řada různých otázek, a mně se nepodařilo na ně najít odpovědi. Teď v poslední době aspoň něco málo, Nějaký publikace vycházejí. Samozřejmě jsou to modelové situace na zvířatech, kdy extrapolace ke člověku může být naprosto odlišná a, a ten výsledek zkreslen, takže to třeba neříká úplně tu pravdu, ale já tam vnímám to, že ačkoliv se na počátku, nebo před rokem, celá řada takzvaných odborníků stavila do dole, že myslím, že RNA jsou vakcíny, které známe 20 let. Tak možná je známe z nějakých badatelských zájmů. Já jsem pak měl možnost mluvit s některými přírodovědci a ty mluvili o o inokulaci nějakých parazitů, jak si myslím, že RNA a na otázku, co se stane, když se mu podá tomu parazitu vícero, vícero, dávek, tak neví vůbec nic, a, ale chápu to prostě, to je jako velmi extravagantní výzkum, nebo svého času uh -huh, byl extravagantní uh -huh. výzkum. Stalo se to realitou chci věřit, že úřady a ty, kteří o tom rozhodovali, rozhodli správně.